Dobrý den. Pokud vás zajímá, co je nového ve městech a obcích Zlínského kraje, dívejte se teď s námi. Společnost Aircraft Industries ve středu 15. července na svém letišti představila novou verzi letounu L410. Varianta s označením L410NG svými parametry v mnohem předčí světovou konkurenci. Letecká společnost Skunovic zahájila v roce 2010 inovaci svého letounu L410, kterou uskutečnila v rámci dotačního projektu Mosta. Na nové generaci, tedy L410NG, se podílelo 10 řešitelů z řad českých firem působících v různých oborech. Vzali jsme si velké sousto. Myslím si, že jsme ho zvládli se všema spolupříjemcama. Je pravdou, že teprve teď se ukáže to, co jsme v záměru zrealizovali, zda se nám to podařilo nebo ne. Teď se ukáže při těch letových ověřeních, zda všechno je tak, jak jsme si představovali. Nicméně je to velice dlouhá doba, když si uvědomíte od roku 2010, takže šestý rok prakticky na tom pracujeme. Nový letoun L410NG oproti tomu stávajícímu prodělal hned několik výrazných drakových úprav. Určitě stojí za zmínku prodloužení přední části trupu, které umožní zvětšení zavazadlových prostor ve srovnání se stávajícím letounem téměř na dvojnásobek. Dále je to zcela nová konstrukce křídla, která umožní jednak daleko efektivnější výrobu a snížení výrobních nákladů, ale také to křídlo je navrženo tak, aby obsáhlo daleko větší objem paliva, to znamená kapacita palivových nádrží je téměř dvojnásobná ve srovnání se stávajícím letounem. Nová generace získala i novou pohonnou jednotku, kterou je motor GEH85. Ten umožňuje lety při vyšších rychlostech. Použity jsou také vrtule s reduktorem, který v nižších otáčkách zajistí snížení hluku. Inovace zasáhla i pilotní kabinu letounu. V neposlední řadě bych zde rád uvedl nový glass cockpit. Jedná se o produkt G3000. Je to v podstatě to nejlepší, co v této chvíli trh nabízí. Je to plně integrovaný avionický systém, který obsáhne veškeré avionické navigační informace pro pilota a shromáždí veškeré data z ostatních letadlových systémů. Slavnostního představení prototypu letounu L410NG na kunovickém letišti se účastnili i významní obchodní partneři společností, které na projektu spolupracovali. Nyní nás čeká velmi náročná část certifikace tohoto letounu a zavedení NGčka do sériové výroby. To znamená, v této chvíli jsou plány takové, že v průběhu celého letošního roku a v podstatě i příštího roku budeme certifikovat. Očekávám, že certifikát bychom měli získat na konci příštího roku, kdyby se měla postupně rozjíždět sériová výroba tak, aby v roce 2017 jsme byli schopni dodávat sériově letouny L410NG. Letecká společnost se v posledních letech může pochlubit neustálým nárůstem prodeje. V letošním roce plánuje prodat 19 letadel a v roce 2016 by to mělo být ještě opět víc. V dalších letech by se měl prodej ustálit až na 30 letadlech ročně. Už po deváté vzpláli ohně na hradě Buchlově. O víkendu se tam sjeli kováři a nožíři, aby změřili síly ve svém řemesle na buchlovském kování. Tentokrát jich dorazilo 120. Na prvním i druhém nádvoří hradu Buchlova bylo víkendu pořádně horko, nejen díky slunému počasí. Konal se zde devátý ročník buchlovského kování, kterého se letos zúčastnilo 120 kovářů a nožířů na 16 výhních. Rok od roku na akci zavítá víc návštěvníků a proto bylo nutné letos rozšířit i organizační tým. Ten ve finále čítal 27 lidí. Na místě byli i hasiči, aby hrad ze 13. století pod náporem ohňu nezhořel. Můžou vidět kováře při práci, kteří tady tvoří plastiky. Ty plastiky jsou soutěžní, takže tady i soutěží o nějaké ceny. Můžou tady vidět nožířskou sekci, prodejní výstavu nožů. Všude po hradě rozmístěná výstava kovaných plastik z minulých ročníků. Koutek pro děti, to znamená divadelní představení, soutěž v hodu kovadlinou, kování hřebíků, takže děti se učí, co takové řemeslo obnáší. Samozřejmě prohlídky hradu, ty fungují jako obvykle. Hodnocení uměleckých děl je vždy složité, proto jsou pořadatelé rádi, že mají odborníka na kovářské řemeslo. My nemáme teda odbornou porotu, máme pouze jednoho odborníka, to je Michal Bundrlich, který je teď pracovně v Norsku, ale protože naše buchlovské kování pochází odsud, a naše buchlovské kování má hrozně rád, tak si vždycky vezme dovolenou a z Norska sem přijede. Takže to je náš jediný odborník, který vyučuje na kovářské škole a za ty roky už nás naučil, co to je třeba povrchová úprava, jaké je zpracování
Pak je tam další kritérium nápad, to znamená, aby kováři nekovali pořád to samé, ale hodnotí se, že se na to připravují a mají nápad, který zaujme. Hlavní perly si organizátoři schovávají na příští rok, tedy na jubilejní 10. ročník, který proběhne jako vždy druhý víkend v červenci na hradě Buchlově. Buchlovské kování pořádá už tradičně spolek HB Kolegium a Národní památkový ústav Správa státního hradu Buchlova. V Dolním Němčí letos upekli 44 bochníků chleba v tradiční peci bývalého mlýna. V sobotu 11. července se tu konala tradiční akce spojená s výrobou této základní potraviny. O víkendu se v Dolním Němčí už po 8. konalo pečení chleba. Původně šlo o soukromou akci národopisného krůžku Dolněmčanu, kdy si jeho členové zkoušeli párkrát vyrobit chleb v peci bývalého mlýna. V rámci oslav výročí obce si pak řekli, že by mohli péct i pro veřejnost. Docela se to ujalo, lidi chodí, lidem se to líbí, protože je to zase něco jiného. A letos je pečení chleba trochu jiné v tom, že jsme měli více hostů. Normálně nám zaspívají ženské, mužské sbory jenom tak jako v podstatě od stolu a jenom aby to bylo takové pestřejší. Letos jsme zavolali folklorní soubor Dolňácko z Luku, které nám tady předvedlo tři pásma taneční, Hlucké, Čardáš a tance z okolí celkově, tak bylo to veselější. Na přípravě se podílí celý krůžek, tedy asi 20 lidí. Zatímco holky se starají o úklid, nákup věcí a prodej hotového produktu, kluci zhání dřevo, v 5 hodin ráno zatápí v peci a ku podivu mísí i pečou. Chleba je potřeba hlídat, aby se nespálil. Samotné pečení trvá asi hodinu. První se dává podpalek, to je takový kousek chleba, aby zjistili kluci nebo pekaři, jak je ta pec vytopená a podle toho oni sledují, oni už to mají v oku. Škvárky se dělají každoročně, vždycky se koupí sádlo, takže sádlo je domácí, vytopil ho jeden člen krůžku, škvárky taky, ještě se samozřejmě něco dokupuje a prodává se. Letos chlapi upekli 44 bochníků zhruba z 30 kg mouky. Používají směs pšeničné a žitné v poměru 1:1. Aby měl chleba správně křupavou, zlatavou a slanou kůrku, potírá se každý bochník po vytažení z pece vodou se solí a octem. Musí se taky nechat pořádně vychladnout. Až potom je dobré si na něm pochutnat třeba se sádlem a s cibulí. V areálu Jízdy králů v Kunovicích proběhlo první odpoledne pro seniory. Zpívali se lidové písničky, tančili se standardní tance a dokonce se i cvičilo. V Kunovicích myslí i na seniory a tak jim vedení města připravilo program na nedělní odpoledne v areálu Jízdy králů. Akce se konala poprvé, i přes vysoké teploty místní nesklamali a dorazili. V novém areálu Jízdy králů jsme dneska uspořádali odpoledne pro seniory naše, protože jsme chtěli jednak, aby tento areál si ošahali, aby věděli, jaké jsou jeho možnosti, co všechno nabízí, no a také, aby zapomněli na své starosti, problémy, choroby a aby se došli příjemně sem pobavit. Bude tady hrát hudba, vystoupí tady tetičky, náš pěvecký sbor, ale také mažoretky sestrské Lhoty, takže já doufám, že se příjemně pobaví. Máme tady i malé občerstvení pro ně připravené a rádi bychom tyto odpoledne také ještě zopakovali v průběhu třeba léta nebo i podzimu. V rámci programu se i cvičilo. Kunovský kulturista Tony Počkupka předvedl, že ani ve zralém věku není nutné se vyhýbat posilovacím přístrojům. Určitě to je hlavní smysl toho, co tady chceme ukázat, že i v 660 není to žádná machrovina, jenom to, že na jednoduchém cvičení, disciplínách, přítahy s vlastní váhou. Bohužel jsem od února přibral už na 98, takže jsem si to pěkně stížil, ale budou tam přítahy pod hmatem, kde hlavně se zapojí biceps, potom kliky na bradlech, kde je to zase otázka prsou a tricepsu a na závěr sedy, lehy na šikmé lavce na 30 vteřin. Preventivní programy pro seniory přiblížila oblastní charita Uherské Hradiště. Ukázku standardních tanců předvedli manželé Svačinovi z tanečního klubu Rokaso. Závodně tančí už 3 roky a mají řadu ocenění. V Hradišti jsme byli druzí, což pro nás je největší takový úspěch. Pak jsme byli v Praze, tam jsme byli druzí i třetí. Jezdíme po celé České republice, do Hradce Králové, Pardubice máme za sebou, ale taky máme Slovensko,
kde jsme zatím byli vždycky na bronzové medaile, ale snad se to polepší. Člověk by měl dělat furt něco nového a my jsme tímto tancem našli plno úžasných kamarádů, tím zdravím Rokaso. A děláme to fakt hrozně rádi a Jirka Herudek a Martina Gaťáková nás učí furt něco nového a je to skvělé. Příjemné odpoledne pro seniory zakončila hudební skupina Duha z Uherského Hradiště. Regiony jsou u konce, další pro vás připravíme zase za týden. Přeji vám hezký den.